Jsou pořád blíž. Oni mě pronásledují. Uteč! To je chlapci. Co to bylo, si no sluníčko, už se rozedmívá. Kolik vás kurva je? Jupo, můžu se s tebou vyfotit? Ne. Vypojď se s ním. Co tam? A to je dobrá maska. Čupky. Počkej, ale poslední věc, jenom uděláme masku, vole, jo? Počkej, ne, vole. Už? Počkej, nedýchej, vole. Otevři oči. Nejme. Ombre, vole. Dej tu hlavu pryč a tam už dát ten klobouk. Počkej, vole. To vypadá docela dobře. Jupa chrápe? Jupa chrápe, no. Kde? Troška prdel, vole. Počkej, tak já nic nevím. Valentino Rossi! Presto, quanto cento! Tak jo. Jupa. Jo, ty pičo. Nespí, vole. Tohle je mezi náma, jo? Hojbo! Já jdu radši pryč, Já ty vole. Nešel do postýlky. Bíž mi, pojď ti. Ži. Co jsi si fotil? Jako. No, co to? Ty děláš body na straně, to udělám taky, vole. Kecej, vole. To se tak neví. Kolik to udrží, vole? Dejme udrží nás, no? Hej, to jsem chtěl vždycky zkusit, vole. To je boží, vole. Čím dál tím líp. Na! Já si to taky vyzkoušet, vole. To co, točí nebo fotí? Běžte, hej, točí se. Jo, jsem. Počkej. Zdraví. Šomen, sambo. Přihybová vlna. Ty vole. Počkej, vole, ne? To je, vole, šaty paka, vole, nebo co? Bacha na hlavu, vole. Luster. Proč se neboj už? Je to pičovina docela, ne? No. Zkušeně. Píčna, ty máš rád. Jo, Ale, no. ty, ale pohodlný to bude. Ale Ani ne, vole. Dej si ruku před půlsu, ty čuně. Čo mi ne? Dej si ruku, kurva, všechno kašláš. ty to jsou fakt vodáci, Už si to tam ty ještě vole. uboval? Že jo, vole. Jsou plní vodáci, vole. Nejvíc. Všude vodu, vole. Jdi do postele. Jackson, vole. Školení vodu. Se mnou se Jupa vyfotil? Pičo. Jackson, pičo.
Počkej, vole.